Koukej! Ne, už nechci. Já to točím, tak to dělejte dál. Ještě, brus teďka, pozor, držet se. Brusí teď! Vikina, brusí, postav se, jak máš. Ale nějak brzo, ne? Znova, Vikina, znova. Vicky. Znova, to bylo málo. Jo, to bylo málo. Pozor, ona jede už, pozor. On se utopí. No tak, postav se, Vicky. Jo, ne, blízne. Tak jedem, Jana. No tak co je? Počkej. Nepočkám. Taky pak počkej, já už ho mám dost toho tvýho počkej. Co je? Kam jdete furt? No teď se... Pozor, jde Klauda. Ještě jen. Au! No ona tě kopla do kuliček, víš? Jo, au! To bylo. Mě taky! Otočit. To, mě! Otočit. No, zase tam. Ne! Jo, mě nechci. No tak když nechcete, jak už končím.